A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tereza Černochová. Tereza Černochová je zpěvačka, která u nás už byla, ale to jste tehdy byla ještě čerstvě po studiích, neměla jste dítě, dneska máte dcerku, že jo? Ano. Jak je stará? 2 roky budou. 2 roky, tenkrát se pamatuju, že mě zaujalo, že vy jste studovala zemědělskou školu, a probírali jsme vaši specializaci, což byla inseminace a podobné hrátky. Přesně tak. No, ale teď se věnujete zpívání zemědělství asi míň, ne? Teď... Je to ta druhá strana. Počkejte, ona ta holčička je dost malá, ne? Kolik je holčičce? 2 roky budou. 2 roky. No. Já jsem měla strach, že mě uvítáte. Jako jsem tenkrát byla čerstvě po škole, teď jsem čerstvě po porodu, tak to nejsem. No, čerstvě po porodu, ne. No, ale tak samozřejmě to dítě je určitá zátěž v showbiznesu dokonce. Je, ale dá se to zvládnout. Jo? Dá. No, jak to děláte? No, tak 4 dny funguju já jako matka. Ne, že si hraju na matku, ale snažím se být dobrá matka, a ty 3 dny, co jezdím hrát, což je většinou pátek, sobota, v neděli se vracím, je babička. Je babička. No, ale tak ještě, že máte babičku, kdyby nebyla babička. A vy teď zpíváte hlavně z Monkey Business, a taky jsem koukal s Vojtou Dykem. Ano, v Bernsteinovým mši. Bernsteinovým mši, to je dost těžký, ne? Je to krásný, je to strašně náročný a jsem hrozně ráda, že mi do toho Vojtěch nakonec... No, ale těžký, ne? Je to těžký. Je to těžký hlavně na psychiku. My se tam tak postupně jako rozkládáme, pač to téma je hodně duchovní, dá se vlastně... No, a to mě by třeba sedělo. No, to právě přijďte. Já jsem vás chtěla pozvat. Ne, no, pozvat, jako divá něco jiného, ale kdybych jako něco si chtěl zaspívat, tak Bernsteinovu mši teda. Mši, Bernsteinovu mši bych si dal jako... Tak, právě pro tu plochu, pro to duchovno. A chtěl byste jako zpívat nebo spíš na něco hrát, protože většinou ne, já chtěl vždycky jenom zpívat. Jenom zpívat, že jo, já jsem si to říkala. Vy zpíváte určitě dobře. No, určitě. Já si myslím, že třeba tu roli toho celebranta, že byste Vojtovi sekundoval, že by měl Vojta záskok, to by mohl, no. Nevím, jestli v tom zpěvu zrovna bych zadýkal, nevím, jestli bych tam to zvládnu. Já se jenom chtěla říct, že bohužel ten věkový průměr jako těch lidí, kteří tam zpívají, je trošku mimo vás. Čili vy jste přišla s hrubostma? Ne, já jsem přišla s upřímností. Jo. Pač s tou prej nejdál dojdeš. No, nevím, tak někdy... Zaobírala jste se někdy, jak konverzovat s mužem? Bude asi tím, že jsem matka samoživitelka. Vy jste sama... No, já jsem taky samoživitel. No, tak to... Já se živím sám, jako... No, to já taky, no. Ale do toho ještě živíte rodinu, ne? Co on dělal? Kdo? No, ten váš partner. No, dělal to nejdůležitější, co momentálně dělal, z toho mám dceru, tak. Jste jako navázela na tu zemědělskou školu. Právě, že moc ne. Přijala jako plemeníka v podstatě. Právě, že moc ne, protože, jak se říká, že přesto, jsem studovala ten obor, tak takzvaně jsem nechala, aby někomu uklouzly nohy, že jo. Jo, takhle. A vy ani s tím výrazivem se nepádáte, jako... Jak to mám jinak říct? To jako si myslím, že je opravdu výstižný. To se vám zdá výstižný? Myslím, že jo. Tak já tomu ještě říkám kukulantní, že tomu říkám letmí setkání. Tak jestli to bylo tak letmí, no právě, že no. Stáni se nestihli nějak seznámit blíž, no. Tak samozřejmě, ale tak to byste šťastná, ne? Já jsem šťastná, že svou dceru mám, protože přišla, si myslím, včas, a je to, že tady je, tak to prostě má svůj důvod, aby jsem se já trošku uklidnila, no, byla jsem vám trošku chtěl říct, stabilnější. No. Jo. A sama říkáte stabilnější, uklidněná, čili byste si vědomá určitý divokosti vnitřní. Takový... Já jsem si vědomá spoustu svých chyb. Já tebo, jako jestli se to dá nazývat chybama, jsem si vědomá svých... No, to nemusí být, ale vy můžete být takový až útočný typ, ne? Ne. Já jsem velmi míru milovný člověk. Vařím.
No vařím, ale to můžete házet hrncema taky přitom. Ne. Já vařím dobře. Jo. Mm-hmm. No ne, ale čili vy jste takový jo, založení jako hospodinka, jo? Já jsem domácí typ, jo. Který se proměňuje o těch víkendech, třeba na koncertech Monkey Business v takovou malou stvůrku. No tak no to máte právo během tak. Koncertu, že jo? No právě, no. No, ale na druhou stranu, samozřejmě, jako zpěvačka, tam se předpokládá, že bude trošku taková rozvolněnější. Znáte to? To se předpokládá, tak to já si myslím, že mně stačí před koncertem, abych si dala dvě pivečka a to. Vy si dáte dvě pivečka před koncertem? Tak. A ono vás to rozproudí? Ano. Jo? Ještě když máte dobrou kapelu, což Monkey Business jsou dobrá kapela, je tam vše, je prostě krásná, mám tam spoustu šikovných kolegů, se kterými je jako radost hrát, takže já prostě se uvolňuji na jevišti, ne, já se zásadně uvolňuji na jevišti a ráda. Prosím vás, jenom tak typově, jaký typ mužů se vám líbí, jako třeba ze světových herců nebo zpěváků? No. A myslím jako mužů, jo? Ne jako zpěvák, jak zpívá, ale jako... Já to chápu, no. Tak je. Tak třeba se mně líbil můj táta. To chápu. To, že... Ale víte, že je to tatínek, tam je trošku... To je jasný, ale jako typově... Ale to chápu. Což je jasný, protože to mám v genech, tak se mně typově líbí... stejný muži. No a tak dejte třeba příklad. Například Roman Holý mu je strašně podobný. Má manželku, kterou já zbožňuju celou rodinu, ale vždycky, když ho vidím, tak mám pocit, že vidím svýho otce a moje máma taky. Mm-hmm. A říká jako já být mladší, tak prostě no. Bych jako úplně se rozněžněla celá. Takže takovýhle typy mužů. A pak se mně líbí muži, to jsem ani o sobě nevěděla, že i jako občas kladu důraz na to, aby měli nejenom v sobě tu chemii, ale ještě, aby i byli pohlední. Občas. Jo, takhle. Občas. Jako chvílema, takový záblesky krásy. No. Ale příklad takovýho chlapa, jako to co občas... Většinou jsou blondiáci. Blondiáčci. Mm. A takový příklad ale nějaký... Ale nikdy bych to do sebe jako neřekla. No tak to s věkem přijde. No, právě. Člověk vlastně pořád blbne, že jo? Ne, ale tak, takový příklad. Máte někoho v Česku takovýho pohledního, takový typ, že si říkáte, ten se mi líbí typově. Tak, No tady nemusíte se zjet tady, já myslím jako v celý zemi. Já prostě jako těžko říct, no tak... Nebo ze světa. No. Třeba hrozně se mi líbí Ivan Trojan. Hmm. To mi přijde jako zajímavý chlap. To je, no. Toho mám hrozně ráda, i jako vizuálně. Prosím vás, ale k tatínkovi byste měla ohromně něžný vztah, ne? No je. Tak je zajímavý, že si to nepřenesete potom trošku taky k těm jiným mužům. Ne, to já přenáším ke svojí dceři. A k mužům se vám nechce? K mužům se mi hrozně chce, já s nima neustále spolupracuju, mám muže ráda, troufám si tvrdit, že jsem heterosexuál teda. Jo, no, tak ale zdravím. Jak si nemám prostě, že jo, čus. Ale nemám asi to štěstí na no, ně No tak narazit. To je dočasný, to přijde třeba. Vy všechno víte, tak já vám to přijdu říct, až se to stane, jo? Teda, nebo to sem takhle, přijdu. Takhle, přijďte, až už nějakou dobu to bude trvat, jo? Dobře, aby dobře. Jste mě šťastně neohlašovala každý letní setkání. To, že já bych třeba, kdybych to bylo třikrát týdně, nemusel pak mít to pochopení. Proto přijmout tu vaši zprávu jako šťastnou, no. Tak... Chápu, ne, to ani mně se nestane totiž no. Tohle. A myslíte, že přesto, že teda zpíváte a jste jaksi kariérně zcela ponořená jako zpěvačka, že třeba se někdy ještě vrátíte k tomu vašemu? Já bych se určitě ráda vrátila, já se považuju, nechci se rouhat, ale považuju se za docela nešťastného člověka žijícího v Praze. Jo, myslím si, že bych byla daleko jako šťastnější, kdybych žila někde na venkově a s ním si stále svůj malý velký sen, že budu mít to hospodářství, no. Jo. Mně by se to hrozně líbilo. Nejenom jako líbilo, ale věřím, že bych tomu obětovala jako vlastně... Prostě
abyste byla šťastná, tak ráno vstát, jít nakrmit. Jo, jo. Já myslím si, že to mám po mojí mámě. Mě hrozně jako dělá dobře se o někoho starat. No to byste se mohla starat o muže, že jo? Jo, a tak samozřejmě, kdyby on měl ještě tu stejnou touhu, jako mám já, kdyby byl rád takhle někde venku, tak a samozřejmě, že když přijde láska, která mě úplně osloví a řekne, že budeme bydlet v centru New Yorku, prostě tak jako... Dožijeme v kavárně, zlato. Dožijeme v kavárně s cigárem a s kafem a s novinama. Tak nevím, no, to bylo asi trošku nešťastná, ale když ho budu milovat, tak co bych pro něj neudělala. Tereza Černochová.